Tohle doma taky zavedeme. Ale kozí mlíko tady nemají. Studno, okamžitě vrať ty sušenky. Já myslela pro tebe, když budeš mít na kopci hlad. Nedělej mi ostudu. Adelko! A je to. Eliško, nebuď smutná. Třetí den na lyžích bývá kritický a proto sám Bůh nechce, abychom vycházeli na hřeben. Tento hotel skýtá nedozírné možnosti. Slečno? Od kolika funguje bazén? Lituji, pane, ale bazén je vypuštěný. Aha. A co? Kulečník, ping-pong, kuželky, sauna, posilovna? Jistě. Bohužel ping-pong i to ostatní je obsazeno a z kulečníku nám ukradli koule. Dobrá. Takže masáže pro moji ženu. Samozřejmě, ale náš masér dojíždí. A tak jsme domluveni vždy, když jsou minimálně tři zájemci. Rozumím. Dámy, nemáte zájem o masáže? Vás víte? O, pardon, pardon. Vážení, prosím o prominutí. Nenachází se zde nějaká žena, která by měla zájem o masáž? No, prosím tě. Ne, nech mě. Snažím se jenom poukázat na úroveň služeb tohoto hotelu. Slečno. Slečno, je zde vůbec nějaká služba, která funguje? Ano, tam prosím. No? Můžeš se pohoupat. Já se nechci houpat. A rovněž kadeřnice, ta by to snad mohla být. No, můžeš se pohoupat a pak jít ke kadeřnici. Já nechci ke kadeřnici. A ty musíš ke kadeřnici. Protože nic jiného tady není a já chci, aby jsi to tady užila. Se vším všude. Tak jo. Dobrý den. Dobrý tro. Můžete mi prosím vás podat ty bandy, já dneska docela spěchám. Já vzbudím Elise, aby vám pomohla. Jenny, nechte spát, děkuji. Hele, už se s ničím nezdržujte, když máte naspěch. Slepicím nasypem máme v obě maturitu. Dárečku, nech pana doktora. Víte, že ten pes nějak blbě vidí? No to mi všichni tady, pane doktore, pač dcera je optička. No ale on už je na rozdíl od nás. Já ho našla na skládce v sudu pod jaru. Tak jsem si říkala, že by mohl být čistotnej, ne? No, takže se nedostali, šrot taky, a už jim nic nedávejte. Teda to jsou mi věci. Au, veterinář, aby sem jezdil dojít, to dělá kvůli Elise nebo kvůli mně? Já myslím, že to je tím, že je takovej dobrá. Dobrá v dnešní době? No tak to už vůbec nechápu. Chceš Vánočku? Ano, ano. Dobrý. Eliško, s tebou houser. To je takový housák. Dobré ráno. Dobré ráno. Babi, proč jsi mě nevzbudila? No já netušila, že dojení je teď pro tebe nový hobby. No to teda ne, ale jsem mu mohla aspoň poděkovat. To můžeš pořád, má mobil. No, ale já ne. Jestli mi slíbíš, že si ho uvážeš mašlí kolem krku, že ho budeš takhle držet oběma rukama a nebudeš přitom šrotovat, tak já ti ho půjčím. Dík. No. Já ti chci poděkovat, Vašku. Hele, čím bych ti to mohla oplatit? No, to bude drahý. Jo? Kolik bereš na hodinu? Podle toho, jestli léčím psa arabskýmu šejkovi nebo očkuju krávy českýmu sedlákovi. A ty děláš co? Ty krávy. Stejně je to krásný. Je to nádherný. Zvlášť malý telata, ty by se ti líbily. A co děláš ty? Já koukám z okna. A přemýšlím, co dál.
A všude je zima a hnusně. A mně je taky hnusně. Počkej, neotravuj. Stejně nic nedostaneš. Cože? Promiň, mluvil jsem s Teletem. Možná se dvěma. Mám jich ještě 200. Já se večer zastavím. Tak já se budu těšit. Děj se. Tak jsem si říkal, že se tady po revoluci nic nezměnilo. Ale změnilo. Před revolucí by ředitel hotelu nešel domů pro člověče nezlob se. Rozumíš, on se prodíral vánicí a závějemi, jen aby hosta uspokojil. A myslel jsi přitom, že jsi vůl. Kdo je vůl? Já jsem vůl? On je vůl! Že nemá hotel v pořádku. Má šestku, nasazuješ. Nemá šestku. No, tak to je dost. Já tady dřepím ve chlívku už půl hodiny. Ještě jednou házíš. Házej. To je blbá kostka. 6. No podívejte. Podívejte, to není naše. Ani pod postelemi nemají uklizeno. Takže 6 a 5. 1, 2, 3, 4, 5. A do chlívku, Adelaide. Prosím tě. Kdo ví, co si pod tou postelí hodil? Tak, teď je to v pořádku. Jak co? Padlo mi 6 a 5. Já ji musím vyhodit. Já nemůžu táhnout jinou. Hele, studno, hoď 4 a vyhoď ho, když je takovej kruťas. 4, ven s ním. Můžu, pane Kudrno? A, vidíš to, Kudrno? Už i Anička se tě bojí. Tak, moment. Já už vážně nevím, kde stojí. Tak nejdřív mě posunete o jedno místo zpátky, abych nevyhodil Adelaidu. A pak mě na tom stejném místě vyhodí studna. Teda já mám fakt pocit, že jste se všichni proti mě spikli. A víš proč? Protože jsi agresivní. Já od rána cítím, že ty vyhledáváš konflikty. To je normální ponorková nemoc, že nemůžeme ven. Ale ne, Štěpánku, tohle je normální zlost, protože mu v autě leží počítač a on s náma musí celý den hrát nějaký pitomý člověče, nezlob se. Mami, nezlob se, ale teď si začínáš ty. Ona maminka jaksi automaticky předpokládá, že myslí na práci, i když já chci hrát člověče, nezlob se. Takže já už fakt nemůžu říct vůbec nic. Tak jsem se spojila s naší lyžařskou základnou, je tam vánice, takže žouželej. Žouželej? Proboha, co to je? Vůbec netuším, buď je to nějaký vzácný kerkonošský jídlo, a nebo je to něco ale velmi, velmi nemravného. Ne. Žouželení je, když jeden jde za dveře, ostatní se domluví na nějakým slově a on pak hádá. Je. No, ale něco na to musí být, když si lidi zaplatí 4hvězdičkový hotel, jen aby žouželili. No. Dobrý den. Ale dobrý. Promiňte, já se jenom přišel zeptat tamhle mého zaměstnance, co jako bude. A co by jako mělo být? Teď máme bramboračku a pak se chystáme žouželit, byt, babi. Mladý muži, nedáte si s námi polivčičku? Je vynikající. Ne, děkuju. A jenom, že jsi nepřišla do práce, tak jestli náhodou nejsi nemocná. No to mám starost. To víte, sněhová kalamita. Máme posledního brojlera, jedno stehno by bylo pro vás, jedno pro vašeho zaměstnance. To nebude sněhová kalamita, pane Jeřábek. To bude stávka, viď? Tak asi jo, když myslíš. Hele, já ti chci říct jediný, jo? Z nás dvou si to ty, kdo toho druhého nechal v rejži. Ať jsme si, co jsme si, tak já tě platím. Já za tebe odvádím nemocenskou a sociální a kromě toho máš moje auto. Já ti ho dovezu. To doufám. Jestli pak ty jsi v odborech, Eliško? Bobi, prosím tě, nepleť se do toho. Já jen, že podle zákoníku práce musíš stávku ohlásit předem. Tak, ty tady hezky zůstaň. Já pro tebe hned přijdu. Čekej.
ať je to něco jednoduchýho. No, třeba harddisk. Co takhle dudlík? To ji připomínej. Pojďte si myslet jitrnici. Matěj, ty hrozně žereš, jak teď rosteš. Nejlepší bude sluníčko. Jo, ale jedině sedmitečný. Tak pojď, Adélko. Ty, ona tady není. Proboha, kam mohla zmizet? Adélko! Já projdu schodiště. Ale tak rychle? Jak je to možný, že my ty děti ztrácíme tak často a tak snadno? Asi, že jich máme tolik. Tady je! Já ještě složím ten ručník. Tady jsi, tak pojď mu, pojď ho ne, pojď Adélko. Ne. Taky tu nechte, mladá paní. Ale to nejde, přece vás nemůže obtěžovat. Pojď domů, pojď. Udrno, slyšíš to? Eliško, a tu pařinku. Adélka projevila touhu slát v hotelu postele a vyměňovat toaletní papír. A můžu tady taky zamít? Oba dobře víme, že ve vývoji dítěte je to důležitá etapa sebeuvědomování. Já bych to nelámal. Paní Pokojská, bydlíme na 306, prosím vás, ano? 306, kdybyste byla potom tak hodná, Adélku nám vrátila. Já když si představím, na co všechno tam může sahat, tak... Netrap se ti. Adélka má dobrou imunitu. Jestli chceš, můžeš jít za dveře. Tak jo. Mě už to nebaví. Neboj. Je tolik jiných hezkých her. Město, moře, kuře, stavení, piškvorky... Need for Speed, Counter Strike, Age of Empires, Quake 3 Arena. Prosím tě, běžte si pro něj. No běžte si pro ten počítač. Dále. Pardon, Kudrnovi. Promiňte, ale paní v recepci povídala, že máte zájem o masáž, takže to už bychom byli tři. Zaplať pán Bůh. Maminka měla pravdu jako vždy. Závislák se pozná podle toho, že je pro své ukojení schopen položit život. A my jsme byli připraveni bídně zmrznout ve vánici, abychom vyhrabali ze závěje náš počítač. Virtuální realita zvítězila. A maminčin sen o společné rodinné dovolené utrpěl další trhlinu. Ovšem nesla to statečně. Nejenže se nechala tuplovaně zmasírovat, přidala manikúru a pedikúru, ale dokonce celé 2 hodiny strávila u kadeřníka. Víc než náš počítač však i muselo mrzet, že ani naše malá Adéla už nechtěla trávit dovolenou s rodiči. Hledali jsme ji 2 hodiny. Nakonec jsme ji našli v hotelové kuchyni. Vymetla za to odpoledne ještě prádelnu, mandl, kotelnu, ski servis a noční bar. Dobrý den. Přejete si? Je tady Pavel? Vzadu v dílně. Ahoj. Čau. Tady máš klíče od auta. Díky. Jestli potřebuješ, tak já ti ty faktury dodělám. To je dobrý, paní Housnerová to zvládne. Hele, ale to je blbý, aby dělal někdo práci za mě. Ona to nedělá za tebe, ale za sebe. Ode dneška nastoupila na tvoje místo. Aha. No tak, tak se měj. Přestaň dělat blbosti. Pojď, nasedni si. Pojď.
už máš podojíno. Já na to mám taky lidi. To si mě chceš jako udobřit? Já jo. No co? Máš tu teplo? To je naschvál. Ty jsi blbej. Hele, neblbne mi oba? Asi jo. Ale čím větší hádka, tím lepší udobřování. Musíme se víc hádat. Pavlíku, ale co řekneš tý paní Hausnerový? Je šikovná. Ty faktury jdou od ruky. Rád bych si ji nechal. A co budu dělat já? Milenky se nemají tahat do podnikání. Ale já se nemůžu vrátit do školy. Já vím, ale já dva zaměstnance prostě neutáhnu. Nezlob se. Dobrý den, přeju. Tak jdeme na to? Ahoj. Já už jsem všechno udělala. Pojď dál. Dáš si čaj? No, představte si to, pane doktore, já to vůbec nechápu. V pět jí přivez ten její Pavel. Ona hned nastoupila. Vykydala, nakrmila, vyhřebelcovala, podojila, dříví naštípala, ona chtěla prát, želit, smejčit, no ona snad chtěla ji vymalovat. Aspoň k něčemu, abych byla. Sedni si. Děkuju. Já musím ještě domaršovat k ovcím. Škoda, myslela jsem, že bysme mohli pokecat. Dostala jsem totiž dneska padáka. To je furt lepší než košem. Tak jsem se tě chtěla zeptat, jestli nevíš o nějakým místě. A v jakém oboru? No, to kdybysme aspoň věděli, pane doktor. Já si to myslela, že nebudeš vědět. On pro mě totiž takovej obor ani neexistuje. Víš co? Seber se a jeď nahory. A co? Tím jako něco změním? Nic tím neskazíš. A třeba uděláš někomu radost. Slunce, prašan, ozon. Ženo, děti, kozy, kozy ne. Musím konstatovat, že skutečnost se plně shoduje s prospektem cestovní kanceláře. Je tady jediný rozdíl. Jiný autobus pozadí, ale s tím se vyrovnáme. Kudru, nezdržuj, pojď, honem. Kombinézu, rukavice, ponožky, no tak šup, šup, šup. Ne na ruby. Máš ledvinu, naviják na permanentku. Čepit si kudru. Byl to hotový zázrak. Dokonce i moje kamera vyschla a studna měla o pár centimetrů nohy blíž u sebe. Kdo však stal se tuplovanou hvězdou svahu, byla maminka. Když jdu hodně do dřepu a přenesu váhu na pravou nohu, tak já zatočím doleva. Kudrno, dřep. Dřep je základ. Pojď si to zkusit, pojď. Jsi úžasná. Jsi nejlepší na svahu. Ne, to přeháníš. Nepřeháním. Která žena téměř v přechodu dokáže to, co ty? Odvolej to. Odvolávám. Pomoc. Všechny ženy v přechodu hravě dokážou to, co ty. Dokonce i Matěj udělal pokrok. Ne, že by už nepadal, ale v měkkém prašenu se jeho držkopády většinou odehrály bez následků. Studno, povyšuj tě na hydraulický zverák. Nemáš už hlad, Matěj? A dokonce ti odpouštím, že už si zase šlohla sušenky od švédského stolu. Zjistil jsem, že nejen v tanečních vyskytují se tyhle zázraky přírody. Tak jsem ji zkusil dohonit. Ale jiní byli zase rychlejší.
si mámu? Ne, neviděl. Kluci, obávám se, že se vaše maminka v nekritickém nadšení nad svým lyžařským uměním pustila dolů černou sjezdovkou. No tě Bůh, ty jsi neměl tolik chválit. Neměl. Pánové, nikdy nechvalte své ženy před večerem. Ztratí se nám. Já se vydám tudy. Samozřejmě, jestliže mi na zádech. Štěpáne, ty prohledáš modrou. Matěj má za úkol červenou. Pokud se do hodiny neobjevím dole, Anička s Adélkou ať jdou do hotelu a vy zalarmujte horskou službu. Dcera, to zírám. Hledám tu mámu a místo toho najdu tebe. Co tady děláš? Kontrola, ne. To bude mít máma radost. Pokud se ovšem najde. Haló? Je tu někdo? Dobrý. Promiňte, nemám tady čistě náhodou ženu? Máš, Kudrno. Co to má znamenat? Kudrno, tak ti hru po zadku kolem a najednou vidím koza. Je tak hodná, víš? To je úplně jiná než ty naše, představ si to. Jo, to je srnčí koza. Šikovná koza a šikovná paní. A dost. Na tohle jsem ti permanentku nekupovala. No jo, no. Ježiš, Maria. Mě ty dřepy prostě jak vyřídili, já se nemůžu vůbec narovnat. A tak jsme až na pár členů naší rodiny byli zase všichni pěkně pohromadě. Snad ještě nikdy jsem neměl ze zjevení mé sestry takovou radost jako tady na horách. Protože takový návrat ztracený dcery, to už je skoro biblický drama. A taky že jo. Když se konečně ze závěji vynořila maminka s tatínkem, připomínala vrcholná scéna setkání spojenců na Labi na konci druhé světové války.